O ty vole, zrychlování metabolismu. Zrychlování metabolismu, vole, a já chcípnu, ne? To nebyl dobrý nápad. Špatný téma tohle. Špatný téma, tady ty pokusy sám na sobě, ty vole. Takže nazdar děcky, já vítám vás u dalšího videa na kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadat dobře můžete, i když budete makat třeba takhle v klidu doma. A dneska pro vás mám další díl ze seriálu Břišáky do roka a do dne, protože už se nám to kurva blíží. A dneska si ukážeme 5 nejlepších cviků s Olinem a do toho vám povím 7 super tipů, jak si zrychlit váš metabolismus, abyste ty vaše podkožní špeky spálili co nejrychleji. Takže vemte kámoše Olina a jdeme na to. No a hned se na to vrhneme, protože nechci, aby to video zase mělo hodinu, takže si pojďme hnedka podívat na ten první tip, jak si ten váš metabolismus prostě zrychlit. A tou první věcí, kterou bych určitě doporučil hnedka na začátek, když se rozhodnete jít do nějaký diety, nebo když se rozhodnete, že budete spalovat ty vaše podkožní tuky, abyste prostě byli štíhlejší a měli prostě do toho léta tu formu, rozhodně začněte cvičit. Začněte cvičit z toho důvodu, protože díky tomu, že budete cvičit nějakým silovým způsobem a budete na sebe plácat nějaký objemy těch svalů, tak je prostě daný, že svalový objem a svaly jako takový potřebují mnohem víc prostě kalorií na to, aby mohly fungovat, aby se mohly vyživit a prostě je potom na to vaše tělo kladený víc nároků právě na to, aby ty svaly fungovaly a aby se to všechno prostě uživilo a zásobilo. Takže už jenom tím, že zvětšíte objemy vašich svalů a začnete prostě cvičit, tak díky tomu, že budete mít větší hmotu, tak samozřejmě proto, že budete mít větší hmotu, tak pochopitelně budete mít i větší kalorickou potřebu. A díky tomu, že budete mít větší kalorickou potřebu, tak se budete moct snáz dostat do kalorického deficitu, což je prostě základ pro to, abyste mohli prostě začít spalovat ty vaše tuky. Takže to je první věc, začněte cvičit. A je úplně jedno, jestli budete cvičit ve fitku, nebo jestli budete cvičit doma, nebo jestli budete dělat prostě čistě jenom workout někde na nějakých workoutových hřištích venku, je to úplně jedno. Každopádně začněte dělat ten silový trénink, mějte ten trénink nastavený tak, aby to opravdu budovalo ten svalový objem a díky tomu vy jste zvýšili tu svou energetickou potřebu. Pokud si s tím nevíte rady, úplně v klidu naklikejte svalidoma.cz, kde na mě můžete najít kontakty, pomůžu vám jak s tím tréninkovým plánem, tak klidně s jídelníčkem, a nebo si tam můžete i najít nějaký tréninky, podle kterých můžete cvičit stejně jako já nebo jako moji klienti, takhle v klidu doma, prostě s minimem vybavení, tak aby to fungovalo, aby to prostě mělo efekt. Takže určitě tam mrkněte, nebo mi napište na Instagram, vyzkoušejte ten trénink zdarma. Jo, takže to je tady k tomu cvičení a prostě začněte makat. No a než se přesuneme k nějakému dalšímu tipu na to zrychlení toho vašeho metabolismu, pojďme se podívat na toho našeho kámoše Olina. Tady ten Olin, já mu teda říkám Olin, protože ono to je jako já nevím, rolovací kolečko nebo egg wheel nebo jako co, takže jsem ho prostě pokřtil a zjednodušil jsem ho na Olina. Takže tady to je můj kámoš Olin, člen našeho super svaly doma týmu, se kterým prostě dost... No, teďko trošku kecám. Pravda je ta, že jsem s tím Olinem necvičil už poměrně dost dlouho. A dneska, když jsem natáčel s tím ty cviky a zkoušel jsem je zase po dlouhý době, tak jsem si ty vole u toho málem zlomil prostě páteř, protože jsem si nechtěl samozřejmě udělat ostudu a chtěl jsem, aby to nějak vypadalo. Ale pravda je ta, že cvičení s tím Olinem může být extrémně náročný. A pokud jste začátečníci a začínáte s tím Olinem, určitě si pořiďte třeba tady ten, který jsem koupil v Decathlonu, stál pár šupů, myslím, že stál 150 korun, protože díky tady tomu, on je takhle polohovatelný, že má ty kolečka tak, že vy si je můžete dát buď k sobě, takhle krásně, kdy je to těžší a je to náročnější na to udržování té rovnováhy, a nebo si je můžete dát do té pozice druhý, kdy jsou takhle trošku víc od sebe, díky tomu vy tam si ulehčíte tomu udržování té rovnováhy a ty cviky potom s ním jsou trošku lehčí. My dneska využijeme obě dvě ty varianty, protože samozřejmě vám ukážu 5 cviků úžasných takhle s tím Olinem, s tím posilovacím rolovacím kolečkem. A co se týče toho posilování toho břišního svalstva, tak víte dobře, že já to břišní svalstvo nějak samostatně extra zvlášť necvičím. To znamená, nemám tam zařazený prostě v nějaký tréninkový den 3 cviky na břicho, třeba po 4 sériích, jako to mám na ostatní svalové partie, protože tím, že cvičím hodně s vlastní váhou nebo třeba na hrazdách, tak
se to břišní svalstvo a ten střed těla posiluje u spousty tady těch cviků, jako jsou třeba kliky, dřepy, výpady, cviky na hrazdě a podobně. Takže to břišní svalstvo mám poměrně pevný a mám ho i poměrně vybudovaný. A co je taky pravda, co už jsem vám říkal v předchozích dílech tady toho seriálu Břišáky do roka a do dne, tak většina z vás, pokud cvičíte nebo třeba prostě děláte nějakou sportovní aktivitu, tak to břišní svalstvo prostě pod tím vaším tukem schovaný máte. Co je za problém je ten, že vy ho musíte nejprve dostat na povrch, to znamená musíte nejprve spálit ty vaše podkožní tuky a potom se vám tam začnou ty buchty, ten sixpack krásně ukazovat. Každopádně já tím, že teďko už jsem trošku mám utaženou tu stravu, protože přece jenom se blíží to léto a chci to břicho vyrýsovat trošku víc, protože prostě mám rád, když tam mám občas i nějakou tu žílu přes to břicho, jsem prostě na to takový trošku ušujete, když jsem si to vyzkoušel loni na tu soutěž. Tak prostě se mi líbí, když to břicho je hodně vyrýsovaný, aby se vám to mohl ukazovat, jak to vypadá prostě, když takhle cvičíte doma. Tak potom tady v tom kalorickém deficitu občas to břicho už do toho tréninku zařazuju, takže třeba jednou týdně si ty cviky na ty břišní svaly dám. A dneska jsem si právě vybral tady toho Olina, protože jsem s ním dlouho necvičil a je pravda, že jsem to snad naposledy s tím Olinem cvičil, já nevím, před 4 měsícema, když jsem to zkoušel někam na Instagram, myslím, nebo takhle něco, už to ani nepamatuju. A je to brutálně těžký. Takže Olina už znáte a pojďme si s ním ukázat ten první cvik. Takže jako první cvik tady máme tady to přímý rolování toho Olina. Jo, jednoduchý, kleknete si, prostě říkám kleknete si, protože prostě pokud si stoupnete, tak je to extrémně těžký samozřejmě, takže obzvlášť pokud začátečníci nebo to děláte třeba po delší době jako já, rozhodně si klekněte, Olina chytněte do natažených rukou a potom v tom kleku natáhněte ty ruce před sebe prostě tak, kam vám to půjde daleko, aby vás prostě nebylo ten spodek těch zad, jo. To cvičení s tím abwheelem, tady s tím, já nevím, jak se to jmenuje, to břišní kolečko, tyhle, já se budu muset podívat potom na internet. Já ani nevím, jak to pojmenuju to video kvůli tady tomu. Tak podívejte, vyzkoušejte si to určitě, jak daleko dokážete ty ruce natáhnout, než vás začne bolet prostě ten sporek jak zad. Protože vy si tím můžete zadělat na velký komplikace a na velký problémy a ten sporek zad vás potom může hodně bolet. Protože já, když jsem si to kolečko, tady to rolovací koupil a myslel jsem si, že to je jednoduchý, a dělal jsem to hnedka s těma, na těch špičkách, na těch nohách, jo, a ne na kolenou, tak jsem si opravdu málem zlomil páteř a měl jsem potom s těma zádama problémy snad 4 měsíce, než mě ty záda přestaly bolet. Musel jsem si dávat potom pozor na dřepy, na trénink nohou, bolely mě potom ty záda u kliků, prostě opravdu hodně dlouho to trvalo, zaděláváte si na nějaký vyhřeznutý tý plotínky, takže opravdu pokud začátečníci, buďte opatrní, a dělejte to nejprve na těch kolenou a vyzkoušejte si v klidu na jedno opakování třeba kam až daleko dokážete prostě ty ruce pustit, aby vás to nebolelo. Potom to jezděte prostě v sériích, třeba 4 série od toho cviku, třeba alespoň po těch 10 opakováních, tak abyste prostě jednoduše těch 10 opakování dokázali udělat bez bolesti toho spodních zad. Co je u toho důležitý, u toho cviku? A u toho cviku je důležité to, abyste při tom pohybu zpátky, to znamená, kdy to kolečko rolujete k sobě, tak abyste dělali takovou tu kočičku, abyste udělali ten kočičí hřbet, protože díky tomu, že uděláte ten kočičí hřbet, tak vy to v podstatě budete tahat právě tím břišním svalstvem. Protože je to i varianta jakoby jiná, a to bez toho kočičího hřbetu, ale to je potom cvik, kterým posilujete trošku něco jiného, než vyloženě čistě to břišní svalstvo. Takže dělat ten kočičí hřbet a opravdu tam celou tu dobu zatínat to břišní svalstvo. Kulatit hezky ty záda zatínáním toho břišního svalstva a ucítíte, jak vás tam ty přímý břišní svaly prostě bolej, jak to pálí jako svině. Je to jak na ten spodek, tak na ten vršek. Je to brutální, je to naprosto extrémní. U všech těch cviků s tím rolovacím kolečkem zároveň je to náročný na ramena, je to náročný na tricepsy, je to náročný na předloktí, je to náročný na kozy a je to náročný i na záda. Je to v podstatě cvik, tady to rolovací kolečko, kterým posilujete celou horní polovinu vašeho těla. Takže to byl ten první cvik a to takhle to rolování napřímo. Druhá věc, kterou byste určitě měli začít dodržovat, je začít pravidelně jíst, protože spousta z vás dělá úplně tu obrovskou chybu, že jí třeba jenom jednou nebo třeba dvakrát denně. A kolikrát vy se třeba jenom rychle nasnídáte někdy v 7 ráno třeba a to ještě k tomu nějakou malou snídaní prostě s kafem
A potom jíte třeba až večer, pozdě večer, když se vrátíte prostě z práce, a to úplně obrovskou porci. A tady to má za následek to, co už jsem říkal v těch předchozích dílech tady toho seriálu, že si extrémně zpomalíte ten metabolismus, protože to vaše tělo se naučí ukládat prostě a šetřit s tou energií na celý ten den prostě, aby dokázalo z něčeho přežívat. Takže se začne spoustu té stravy a spoustu těch živin ukládat do podkožního tuku, aby přežilo celý ten den bez toho jídla. A potom navíc, jakmile tam večer naprásknete úplně třeba tu velkou porcí, tak to tělo to ani nezvládne zpracovat prostě a uložit to prostě všechno do těch podkožních tuků a ani nemá šanci to nějak jakoby vysportovat nebo nějak tu energii z toho obrovského množství jídla nějak využít. To znamená, že to ten váš organismus se prostě zpomalí tady tím způsobem, aby přežil celý ten den bez toho jídla a navíc ještě k tomu potom se naučí ukládat víc těch živin do těch podkožních tuků. Jakmile začnete ale jíst pravidelně, a to alespoň 3x denně, tak vy to tělo naučíte, že prostě v klidu úplně roztává to jídlo v nějakých pravidelných intervalech a díky tomu můžete ten metabolismus prostě zrychlit a díky tomu ho můžete naučit fungovat normálně, aby se nějak nespomalovalo to tělo, aby nemělo potřeby si nějak šetřit tu energii, ale aby ji využívalo prostě naplno a aby to tělo fungovalo prostě pořádně jako spalovací motor. Já sám jim třeba 5x denně, obzvlášť pokud jsem prostě v nějakým kalorickém deficitu, tak se snažím jít víc a samozřejmě díky tomu ten metabolismus prostě pořád funguje, pořád jde, spíš jim ty menší porce a v pravidelných intervalech třeba po nějakých 3-4 hodinách podle toho, jak mi to vychází, nebo jak jdu pozdě spát a tak dále, ale prostě jen pravidelně a díky tomu ten metabolismus funguje správně a tak, jak má a není nějak zpomalený, takže si ho přestaňte zpomalovat a jeste pravidelně. Nikdo neříká, že musíte jíst 6 jídel za den nebo něco podobného, ale prostě alespoň 3x je takový základ pro to, aby to tělo fungovalo nějakým způsobem normálně, obzvlášť pokud cvičíte, jo? Takže to je ten další tip. A jako další tip rozhodně doporučuji, to znamená, myslím, že třetí tady ten tip na to podporu, na to zrychlení toho vašeho metabolismu, začněte pít, jo, je to docela jednoduchý, začněte prostě pít a dokonce, pokud začnete pít studenou vodu, tak to ještě víc zrychlí ten váš metabolismus, protože když vypijete prostě nějakou sklenici vody, tak to třeba na celou hodinu může zrychlit váš metabolismus o 15 až 30% a pokud se budete pít studenou vodu, tak díky tomu, že to tělo musí vynaložit další energii na to, aby to tělo v tom vašem, aby tu vodu v tom vašem těle ohřálo na nějakou tělesnou teplotu, tak musí vydat zase víc energie a tady to procento toho zrychlení toho metabolismu se ještě zvýší. Takže rozhodně pravidelně pijte rozhodně aspoň ty 2 litry za den, samozřejmě je to pochopitelně individuální, kdo na to nemá čas nebo na to nemá prostě chuť, ale rozhodně se snažte pít prostě pravidelně a dostatečné množství, nejenom proto, abyste zásobili prostě to tělo těma živinama, pro což je nezbytná ta voda, ale i proto, abyste si pořád udržovali ten metabolismus v nějakém chodu a pořád to tělo prostě něco zpracovávalo a ta voda je to nejjednodušší prostě řešení takhle pro vás. Dokonce pokud budete pít tu studenou vodu, tak ještě budete muset přiložit trošku do těch kamen, aby se ta voda ohřála. Takže to je další tip na to zrychlení toho metabolismu a pojďme se podívat na další cvik s tím Olinem. Druhý cvik je rolování do šikma. Rolování do strany, teda asi, no, asi rolování do strany. A tady v tom případě, pokud to budete rolovat do té strany, tak díky tomu, že to budete rolovat do té strany, tak potom při tom pohybu zpátky budete muset víc zatížit ty šikmý břišní svaly. A díky tomu si vypracujete právě i krásně ty mezižeberní svaly, ty šikmý břišní svaly a budete tam mít vypracovaný takovýto Včko, který se vám tam potom může udělat na té spodní části, protože to je hodně daný právě těma šikmýma břišníma svalama. Díky tady tomu cviku budete mít právě vypracovaný obě dvě ty strany toho břišního svalstva. Zase zároveň tím budete posilovat celý ten střed těla, to znamená i to zárový svalstvo od spodek těch zad. Zase dělíte to jenom do takové míry, aby vás nebylo ten spodek těch zad samozřejmě. Je to cvik, který je zase extrémně náročný, pochopitelně stejně jako ten předchozí. A uvidíte, že vás během chvilky prostě začnou ty břišní svaly prostě brutálně pálit. Zaměřujte se na to, že se tam trošku můžete vytáčet do té strany, to znamená, že malinko se tam vždycky vykruťte i, abyste tam víc zacílili právě na ty šikmý břišní svaly, abyste tam měli víc vypracovaný a soustřeďte se na to zatínání zase toho břišního svalstva, to znamená zase tam co nejvíc vohybejte prostě ty záda vaše, zase tam co nejvíc se snažte dělat tu kočičku, i když se vám ji nepovede udělat úplně viditelně,
pochopitelně, tak už jenom to, že se tam o to snažíte, tak vám tam budou ty břišní svaly a i ty všichni břišní svaly prostě výrazně pracovat. Takže to byl takhle ten druhý cvik, to rolování do strany. Čtvrtý tip na zrychlení toho metabolismu je, začněte jíst víc bílkovin. A ono to má několik důvodů. Za prvý, ten jeden z těch základních, jakmile jste v kalorickém deficitu a snažíte se spalovat ty vaše tuky, tak dostatečné množství bílkovin, to znamená alespoň 2 gramy bílkoviny na kilo vaší váhy, vám zajistí to, že v tom kalorickém deficitu nebudete ztrácet svalovou hmotu, ale budete hubnout převážně ty podkožní tuky a tu svalovou hmotu si alespoň udržíte. Druhá věc je ta, že na to, aby to tělo zpracovalo tu bílkovinu, potřebuje víc energie, protože na zpracování tuků a na zpracování sacharidů té energie vynaložit tolik nemusí. A zpracování té bílkoviny ho stojí víc energie a díky tomu vy se zase dostanete snáš do toho kalorického deficitu. Takže strava, která obsahuje víc bílkovin, tak pochopitelně náročnější na to, na ten metabolismus toho vašeho těla. Vy díky tomu za ten den budete mít ten bazální metabolismus vyšší. Zrychlí se díky tomu to spalování těch vašich tuků, protože budete víc v tom kalorickém deficitu. Naprosto jednoduchý a logický. Bílkoviny se spalují prostě hůř. A díky tomu, nebo to bílkoviny se zpracovávají hůř, je to náročnější pro to tělo, díky tomu budete líp spalovat vaše podkožní tuky. Jednoduchý, logický tip. Pátým tipem pro vás je to, abyste začali tu vaši stravu a to vaše jídlo nějakým způsobem cyklovat. Standardně se to dělá tak, že se cyklují zejména ty sacharidy v té stravě, a to z toho důvodu, aby si to tělo nezvyklo na nějaký snížený třeba příjem těch kalorií a nezačalo se to tělo nějakým způsobem prostě zpomalovat, aby se adaptovalo na ten snížený příjem těch kalorií. Díky tomu, že vy začnete třeba cyklovat ty sacharidy, protože ty sacharidy se cyklují jakoby nejjednoduš a hlavně s těma sacharidama můžete manipulovat, protože konstantní příjem bílkovin potřebujete k tomu, abyste si zachovali vaši svalovou hmotu, takže je logičtější, že budete cyklovat samozřejmě ty sacharidy a potom díky tomu, že budete mít třeba 2 dny s nižším obsahem sacharidů, 2 dny zase s vyšším obsahem sacharidů a potom zase to vyměníte, tak díky tomu, že to tělo tam pořád nebude mít šanci si na něco zvyknout, na nějaký konstantní příjem, který bude furt stejný, tak pořád budete metabolismus udržovat v nějaký aktivitě, pořád ho bude udržovat v nějaký rychlosti a nebude se moc naučit, že prostě ale dostávám asi tolik sacharidů takhle pravidelně teďko, tak se trošku zpomalím, aby jsem to prostě měl trošku jednodušší. Ne, díky tomu, že budete cyklovat ty sacharidy, tak to budete mít pochopitelně pořád ten metabolismus urychlený, pořád ho budete mít stejně rychlej, nebude se vám zpomalovat, protože se to tělo na žádný, neudělá si žádný návyk a bude se prostě to zpracovávat prostě pořád. Pokud prostě jednoduše nevíte, jak tady to dělat, buď mi napište do zpráv třeba na Instagramu nebo naklikejte svalidoma.cz a já vám s tím pomůžu, a nebo klidně to můžete dělat tak, že se budete řídit trošku tím vaším pocitem hladu, že jednoduše jednou budete mít, protože ono se to dá dělat i tak, že se dají cyklovat i kalorie celkový jako takový, když zachováte nějaký poměrný množství nějakých jakoby nějaký poměrný množství jakoby těch bílkovin, který jsme si řekli, alespoň ty 2 gramy na to kilo. Samozřejmě pokud to nepočítáte, tak se furt řídíte nějakým jako pocitem hladu nebo pocitem sytosti. Takže potom to můžete dělat tak, pokud to nějak nepočítáte a nekrabičkujete, tak to můžete dělat jednoduše tak, že jednou si necháte ten hlad třeba před tím dalším jídlem trošku delší, třeba jednou to uděláte na 20 minut, ale po druhý to třeba uděláte na hodinu, to znamená třeba druhý den, jo? A díky tomu, že takhle tam budete manipulovat s tou pauzou mezi těma jídlama třeba ohledně, ať už se to jedná, že to zajistíte množství prostě porcí, nebo prostě dílkou, kdy si dáte to další jídlo, tý pauzy samozřejmě myslím, tak díky tomu tam budete pochopitelně taky nějakým způsobem manipulovat s tou hodnotou těch celkových kalorií a většinou to zajistíte tím, že tam budete prostě jíst méně přílohy v té porci, abyste si zajistili, že budete mít dřív hlad a prostě podobně. Tady to může být taková alchymie, každopádně pokud si to úplně nepočítáte a nekrabičkujete, řiďte se tím pocitem hladu, prostě jednou si nechávejte, jeden den si nechávejte ten hlad prostě menší, druhý den si nechávejte ten hlad prostě trošku delší. Můžete na internetu vidět a slyšet, že prostě v dietě, správný dietě byste neměli mít prostě hlad, ale děcka, bohužel je to pičovina, jo. Bez toho to prostě nejde, vždycky budete mít prostě trošku hlad. Pokud chcete, aby to fungovalo, abyste opravdu
ty tuky spalovaly, tak hlad nebudete mít jenom v případě, že do toho budete jako extrémně cvičit a to jídlo a ten, to tělo ani nebude mít čas na to mít ten hlad, ani si to uvědomit, protože pořád bude v nějakým jakoby v nějakým módu prostě práce a zrychlený tep a tak dále a furt něco jako bude v sobě nějaký procesy podporovat a dělat. A potom třeba jakoby ten hlad ani tolik neucítíte, ale jakmile třeba máte den, který je netréninkovej a máte to nižší kalorický množství prostě v tom dni, tak vždycky tam ten hlad prostě během těch pauz mezi těma jídlama prostě ucítíte a bez toho to bohužel prostě nejde. Na druhou stranu neznamená to, že to je něco špatného nebo že byste se toho měli děsit, že spalujete prostě svaly hnedka nebo blbost, pokud máte dostatečné množství těch bílkovin a ten kalorický deficit je nastavený dobře, to znamená, že tam není to nějak přestřelený, je to třeba jenom o nějakých třeba 400 kalorií od toho vašeho standardního prostě příjmu, který byste měli mít, tak to není žádný problém a ten hlad tam prostě ucítíte. Vím to sám na sobě, vím to na svých klientech, prostě bez toho to nejde, hele, děcka, jo. Ale naučte se tam trošku manipulovat s tím pocitem hladu, že jednou ho máte díl, jednou míň. A podle toho budete vědět, že to asi nějak tak jakoby cyklujete třeba a vždycky jsou tam ty hodnoty nějak proměnný a to vaše tělo si nemůže zvyknout na nějaký standard. Jednoduchý tip. Třetím cvikem už se přesuneme s tím olinem do úplně opačné části vašeho těla a to znamená, že si toho olina strčíte prostě pod nohy. Vy se udáte pod nohy, uděláte prostě ten spor na těch rukou za těma zádama, to znamená, že tam budete zatínat celou dobu v podstatě ty tricepsy a budete celou dobu u tady toho cviku posilovat ty tricepsy a budete mít toho olina pod, na těch vašich achilovkách, budete ho tam mít pod tou spodní částí toho vašeho lejtka. A potom, jakmile tam budete tohleto olina mít, dejte si ho tak, abyste měli ty kolečka právě od sebe, aby se vám tam ty nohy tolik nekomíhaly, aby to bylo prostě trošku jednodušší. A je to tady u toho cviku si myslím, že lepší, když máte ty kolečka od sebe a začnete potom přitahovat tu pánev jakoby pod sebe s těma nataženýma nohama. Díky tomu, že budete tu pánev přitahovat pod sebe, tak vy to v podstatě, aniž byste si to uvědomovali, tak to budete celou dobu dělat břišním svalstvem a to zejména tou horní částí toho břišního svalstva. Můžete během pár opakování cítit, jak vám to břicho tam brutálně hoří. Je to cvik, který je extrémně náročný. Je to cvik, který je náročný i na ramena. Hodně tam ucítíte právě ty tricepsy po chvilce. Hodně tam budete protahovat ty hamstringy, což se může taky hodit. A potom hlavně ale budete cítit ty břišáky, jako pálí to jako svině, ten cvik je naprosto geniální. Moc se to s tím takhle úplně s tím olinem necvičí, ale dá se to tím takhle udělat úplně krásně a jednoduše, takže jednoduše tát tu pánev prostě pod sebe. Potom vždycky, když jdete nahoru, tak dejte tu pánev zase co nejvíš, to je prostě ideálně. A zase potom pomalu zpátky. Když budete dělat ten pohyb pomalu a budete se opravdu soustředit na to zatínání toho břišního svalstva, uděláte tam pár těch opakování. Je to cvičení s vlastní váhou, ale je to brutálně těžký a to břicho vás tam bude hořet. A pokud tam máte nějaký prostě špek prostě před to břicho, tak se vám z toho břicha začne i kouřit prostě. Další věc je dostatek spánku. Dostatek spánku je prostě sakra důležitý, protože jakmile to tělo, je to taky zase logický, jo, ale koukejte se na to, jakmile to tělo nebude mít dostatek spánku, to znamená, budete spát třeba 4 hodiny a míň, což je prostě extrémní a je to brutální, tak to tělo se bude muset naučit, že aby zvládlo tak dlouhou dobu prostě bez toho spánku, bez té regenerace, tak logicky bude muset zpomalit ten metabolismus, zpomalit celý ten chod toho vašeho těla, to znamená zpomalí se prostě trávení a tak dále a tak dále. A k tomu ještě navíc si bude muset víc těch zásob uložit prostě do toho podkožního tuku, aby mělo z čeho brát prostě během té dlouhé doby v toho bdělýho stavu. Takže nedostatek spánku prostě vám extrémně zpomalí ten metabolismus a proto, abyste to měli dostatečně rychleji, tak samozřejmě to záleží na věku a na tom, jak jste prostě zvyklí a tak dále a tak dále. Tak ale v tom dospělém věku minimálně těch 6 hodin byste prostě měli spát. Jakmile budete spát 4 hodiny a míň, tak opravdu ten metabolismus budete mít zpomalený a zbytečně si oddálíte ten váš cíl prostě a to jsou ty vaše břišáky, které budou prostě vidět na obdiv, jo? Takže dostatek spánku je základ a je to nezbytný nejenom pro tu regeneraci těch vašich svalů, který budete prostě zatěžovat silovým tréninkem a prostě
na vaším cvičením, ale je to nezbytný prostě k tomu, aby ten metabolismus fungoval normálně a vy jste si ho takhle zbytečně nespomalovali jenom tím, že nemáte čas na ten spánek. Ten spánek je důležitý, zaděláváte si potom na další spoustu zdravotních problémů, pokud budete mít nedostatek spánku, bolesti hlavy, jo, budete stagnovat, neporostou vám svaly prostě, protože ta regenerace je prostě extrémně důležitá, obzvlášť pokud jste třeba ektomorf a máte problémy s nabíráním té svalové hmoty, tak bez toho spánku, třeba 8-hodinovýho, se prostě neobejdete, aby to prostě rostlo. Já sám tím, že mám prostě spoustu práce, spím málo a vím, že díky tomu prostě ty svalové objemy nemám tak velký, jak by jsem prostě mohl mít. Jakmile se dostanu nějakou tu hladinu toho podkožního tuku nízkou, kde by se mělo ukázat to, ten můj maximální svalový rozvoj, tak jsem tam třeba 6-7 kilo podmírák, jo, než by jsem prostě mohl být třeba. Takže ten nedostatek, a vím, že to je hodně daný tím, že prostě málo spím a mám nedostatek toho spánku. Takže rozhodně se tady tomu vyvarujte a pokud můžete, spěte prostě dlouho. Spěte ve chladné místnosti, prostě ve větrané místnosti a všeobecně, když tam bude chladno, tak se vám bude spát líp. Předtím, než jdete spát, tak rozhodně třeba aspoň hodinu nebo dvě nebuďte na mobilním telefonu, nebo nečumte na televizi, nebo nebuďte na počítači, protože to modré světlo prostě, nebo jaký to je, to záření prostě modrý, tak vám prostě potom nedělá dobře. A samozřejmě taky nějak před tím spaním nepijte kafe třeba, jo? I když třeba už na to kafe jste zvyklí a normálně po něm usnete, tak to, že po něm usnete, neznamená, že ten spánek je prostě kvalitní a má všechny ty fáze, takový ty remy a hluboký spánek a tak dále, že tam proběhnou prostě správně a v těch dostatečných dlouhých prostě intervalech, tak jak prostě by mohli, pokud byste třeba to kafe před tím spaním neměli, jo, nebo pokud byste předtím prostě nečuměli na tu televizi, jo, takže je spoustu věcí, jak si prostě můžete ovlivnit tu kvalitu toho spánku, to tady nebudu teďko rozebírat, to je prostě širší téma, prostě úplně klidně třeba na celý video. Každopádně, alespoň prostě, když jste dospělí, 6 hodin toho spánku by měl být prostě základ pro vás a měli byste se na to zaměřit. Jo? Jdeme na další cvik, hele. Čtvrtý cvik je úplně na stejném principu jako ten předchozí cvik, akorát, že teďko už tam budete cílit i na ty šikmý břišní svaly a to zase uděláte tím, že vždycky při tom pohybu zpátky budete jednu tu část nebo vždycky jednu tu stranu té vaší pánve zvedat o něco vejš. Díky tomu, že jednu tu stranu té pánve vždycky budete zvedat o něco vejš, tak to samozřejmě zajistíte tím, že budete stahovat víc to šikmý břišní svalstvo. Takže při pohybu zpátky jednu stranu pánve vždycky vejš, střídejte to. Nejdřív levá strana, potom pravá strana a uvidíte, že vás tam budou během chvilky pálit právě i ty šikmý břišní svaly. Je tu geniální cvik, zase určitě jste ho ani ještě nikdy neviděli třeba na internetu, protože prostě s tím olinem se úplně moc necvičí, ale tohle je naprosto geniální a pokud chcete mít vypracovaný úplně celý to břišní svalstvo a i ty šikmý, který potom vypadají opravdu efektivně, když se dostanete nějakou nízkou hladinu podkožního tuku, tak rozhodně tohle si tam zařaďte. Tenhle ten cvik potom je spíš na tu horní část toho šikmýho břišního svalu, víc u těch žeber, je to náročný, jako je to náročný děcka, bude vás to pálit, bude vás to bavit. Teda nevím, jestli vás to bude bavit, jo, ale rozhodně vás to bude pálit. No a jako sedmý a poslední tip na to zrychlení toho metabolismu je to, začněte dělat kardio před vaším silovým tréninkem. Protože jsou varianty, kdy to můžete prostě dělat. Buď cvičíte kardio prostě před tréninkem, a nebo děláte kardio prostě po tréninku. Jakmile ho budete dělat po tréninku, tak to bude znamenat to, že budete mít samozřejmě víc síly před v tom silovém tréninku, díky tomu tam budete moct zvedat větší váhy a hodí se to spíš do té objemové fáze. A to kardio potom máte jenom na udržení nějaký formy a na nějakého správného fungování kardiovaskulárního systému. Každopádně, pokud začnete dělat kardio, anebo třeba ty moje spalovače, ty moje spalovací tréninky, prostě které můžete najít na mých stránkách, začnete dělat prostě před vaším silovým tréninkem, tak vy díky tomu, že v tom kardiu nebo v tom spalovači napálíte tu tepovou frekvenci, tak ona vám, ta vysoká tepová frekvence, vydrží i během toho vašeho silového tréninku, který už je s normálníma i třeba dlouhýma pauzama
a podobně. A díky tomu budete mít i během toho silového tréninku vysokou tepovou frekvenci, díky tomu budete víc samozřejmě spalovat, díky tomu se dostanete snáž do toho kalorického deficitu. Já to pořád opakuju, ten kalorický deficit, protože to je prostě základ pro to, abyste mohli spalovat ty vaše podkožní tuky, musíte být v kalorickém deficitu, to znamená, že musíte vydat víc energie, než ji přijmete. Jo? A to zajistíte právě tím, že budete mít to spalování rychlejší. Jedna z variant je právě dělat kardio před silovým tréninkem, díky tomu ten tep tam bude vyšší delší dobu a tak dále a tak dále. To už ten zbytek znáte. Další věc je, že samozřejmě pokud chcete mít tu tepovou frekvenci a to spalování rychlejší během celého toho dne, dělejte takový ty intenzivní heat tréninky třeba, nebo takový ty intenzivní anaerobní tréninky, během kterých fungujete bez přítomnosti kyslíků. Zvyšujete tam tu tepovou frekvenci třeba na těch 140, což je takový ten limit pro to, kde se ještě spalují ty tuky. A jakmile to dostanete na těch 140, a budete tam mít tu tepovou frekvenci takhle vyšší, tak to bude klást mnohem větší nároky na to vaše tělo a bude ta tepová frekvence a ten metabolismus rychlej, klidně ještě 24 hodin po skončení toho vašeho tréninku, samozřejmě v závislosti na tom, jak vysoko tu tepovou frekvenci napálíte. Takže dělejte tady ty anaerobní tréninky, kdy máte tu tepovou frekvenci hodně vysoko nad tím limitem toho spalování těch tuků a díky tomu budete mít ten metabolismus rychleji prostě potom celý den. Takhle pokud to bude dělat třikrát týdně, tak si uvědomte, vokolik tam můžete zvýšit tu spotřebu těch kalorií prostě, jo, toho vašeho těla. Takže to vám může hodně pomoct a rozhodně vám k tomu můžou právě pomoct ty moje spalovače, který najdete na těch mých stránkách Svaly doma. Pokud chcete vyzkoušet i něco jiného, tak prostě dělejte různý prostě výbušní tréninky, nebo to dělejte tak, že máte prostě ten váš silový trénink prostě s extrémně krátkýma pauzama, nebo dělejte nějaký dlouhý super série, kde nemáte vůbec žádný pauzy. Můžete vyzkoušet tabatu, kde jsou taky nějaký intervalový, což je taky nějaký intervalový cvičení. Prostě těch variant, jak prostě tam nastřelit takhle tu tepovou frekvenci, je prostě spoustu a můžete prostě díky tomu si ten metabolismus výrazně urychlit. Jo? Takže to je takhle 7 nejlepších tipů, jak si prostě zrychlit ten váš metabolismus. Pojďme se podívat na ten poslední cvik s tím Olinem. No a ten poslední cvik, ten pátý, ten je hodně podobný jako prostě úplně ten první cvik, akorát, že tady v tom případě si můžete všimnout, že ty záda nedělám do té kočičky, ale snažím se je mít rovný. A snažím se je mít rovný z toho důvodu, aby jsem to celý tahal víc zádovým svalem, aby jsem to víc tahal těma latissimama. Samozřejmě vy ten cvik nemůžete provést bez toho, aniž byste tam drželi brutálně pevný ten střed těla, a bez toho, aniž byste tam měli zatnutý to břišní svalstvo a nejde to udělat bez toho, aniž byste tam to břišní svalstvo posilovali. Každopádně dělejte tady tu variantu, tady toho přímého rolování i s těma rovnýma zádama a to z toho důvodu, abyste víc posilovali ty latissimy, protože můžete cítit, že jakmile jste s těma nataženýma rukama, tak logicky s těma nataženýma rukama se vám tam protahuje ten latissimus. A když to budete ten pohyb zpátky dělat vyloženě tím, že se budete snažit ty natažené ruce rvát pod sebe, tak je to stejný, jako když byste třeba ve fitku stahovali tu horní kladku těma nataženýma rukama, a což je cvik, který je právě na ty latissimy, na ten široký sval zádový. Je to cvik, který můžete právě budovat to vaše Včko, ty křídla, i když doma nemáte hrazdu a máte takhle toho Olina, takže i bez hrazdy můžete právě takhle budovat mohutnej ten tvar toho vašeho Včka. Je to jeden z nejlepších cviků dokonce na to zádový svalstvo a uvidíte, že u toho ucítíte i třeba kozy, protože ono vás to bude instinktivně úplně nutit, abyste jak to tam mačkáte, abyste atlahačili pod sebe, tak je to zároveň i částečně na ty kozy, takže i kozy se tím posilou, zádový svalstvo, ale i ty břišáky prostě, jo. Takže tady to je varianta toho rolování přímýho s nataženýma rukama, ale s rovnýma zádama, tak abyste se zaměřili i na posílení toho zádového svalstva. Takže tady tím můžete využít i toho Olina nejen na ty břišáky, ale i na ty ostatní svaly té vaší horní poloviny těla. Jednoduchý cvik, úžasně efektivní, hotový. No a tím je to video hotový, děcka, takže vy už víte, jak si máte vyboostovat váš metabolismus, jak si ho můžete zrychlit,
přirozenýma cestama, bez nějakých prostě spalovačů a bez nějakých potravinových doplňků nebo bez steroidů, takže určitě tady ty varianty prostě zařaďte do toho vašeho životního stylu, abyste si co nejvíc podpořili do spalování těch tuků. No a i už víte, že cvičení s olejem je kurva těžký, takže jestli chcete mít pevný břišáky, až vám potom a krásně vyrýsovaný, až vám potom tam se vypustí ten špunt, až vyndáte a vypustí se vám ty vaše podkožní tuky, tak rozhodně to cvičení s tím olejem taky vyzkoušejte, můžete ho takhle cvičit doma, jednoduše takhle jenom s tím. Co jsem zapomněl zmínit je, takže vy si tady toho olina můžete nahradit, pokud ho nemáte, i když ona to je pomůcka, která je prostě levná, jak jsem říkal, koupil jsem ji za 150 korun. Tak pokud máte doma jednoruční činku, tak to jen cvik můžete provádět i jednoduše s jednoruční činkou. Vy tam dáte třeba ty malý kotouče nebo i ty větší, to je jedno, ale necháte si ty matičky trošku povolený. Jo, určitě se tam ale dejte, protože pokud se je tam nedáte, tak se může stát, že jak se tam utáčí ten kotouč, tak vás to brutálně skřípne, jo, a potom to docela bolí. Takže určitě tam ty matičky dejte, ty matice na ty osy, akorát, že to nechte povolený, tak aby se vám tam ty kotouče mohly otáčet, abyste tím mohli dělat to rolování stejně jako s tím olinem, jako s tím rolovacím kolečkem, s tím ebwheelem. Takže to vám to úplně nádherně nahradí a můžete tím dělat úplně všechny ty cviky, jak jsem vám tady ukázal, prostě. No možná to, jak se tam dát, budete moc dát ty nohy na tu činku, když se na to koukám, tak to bude trošku nepříjemný pod ty achilovky, ale zase, hele, ty vole, jako chceme něco dokázat, tak musíme dělat nějaké oběti a to, že nás trošku bolí jako achilovka na chvilku, ne, jako když to tam tlačí, tak z toho se neposedeme, sakra, že jo. Takže rozhodně, když nemáte ebwheela, když nemáte olina, vyzkoušejte to s těma jednoručkama, tak abyste si ten cvik takhle, abyste si ty cviky, to rolování mohli vyzkoušet i vy, který to prostě tady tu pomůcku nemáte. Jde to s tím udělat úplně nádherně, tady to můžete prostě vidět, že to funguje i tak. Takže takhle to je všecko. Já doufám, že se vám to video líbilo, že se vám to hodilo, že už se vám tam pomalu ten pekáč buchet rýsuje, protože kurva za chvilku je léto, děcka, jako ono už to přehoupne, podívejte se ven, svítí tam sluníčko, je tam 10 stupňů, i když minulý týden bylo minus 20. A to znamená, že už za chvilku to bude na tílko. No, takže to budete už potřebovat, ty vole, takže snažte se. Jako čas se krátí, máte na to, no jak, 3 měsíce asi, ani ne, a budete chodit do plavek. Takže pokud s tím chcete pomoct ještě takhle, ty vole, rychle a něco ještě stihnout do toho léta, určitě naklikejte svalidoma.cz, kde na mě můžete najít kontakty, nebo mi pište třeba do zpráv na Instagramu a já vám tady s tím pomůžu. Dám vám jídelníček, pomůžu vám s tréninkovým plánem, aby to bylo co nejefektivnější, i když takhle prostě cvičíte doma a nemáte třeba žádný vybavení, tak se na to spolu můžeme podívat, tak abyste prostě dokázali udělat nějakou prostě formu. Samozřejmě vyzkoušejte tam ty tréninky, prostě vyzkoušejte trénink zdarma, jsou ty tréninky peckový. Já díky tomu budu rád i že mě podpoříte, budu vám za to vděčný. Takže určitě tam mrkněte, až tady to video dokoukáte, lajkujte to, komentujte to, sdílejte to se všema prostě možnýma, kdo potřebuje s tím pomoct. Rozhodně nezapomeňte odebírat tenhle kanál Svaly doma, protože jedině tak budete prostě dobrý, protože Svaly doma to je nejlepší kanál na cvičení doma. To je nejlepší kanál na cvičení doma, to ví už tamhle to křoví i. Mějte se krásně, uvidíme se zase příští nejlepší. A těpéro! No jako já to dneska natočím, ty jo. Jak to? Zas ten krysák na mě leze. Ty vole. Ty vole, se normálně bojím, ty vole. Jsi zlomím páteř, ty vole. Ty vole, do prdele, vole. Hlavně, že jsem trenér. Jsem trenér a ty vole, takovouhle kokotinu neudám, ty vole. Ty vole, já se bojím, co mám dělat. Nebudu to dělat, ne. Jako chtěl jsem vám to ukázat, ale ty vole. No já, no. Ne, jako o tom nejde. Seru na to. Prdele. To se nedá, ty vole. Zdechnu na břicho. Asi mám kýlu. Mimochodem, nedávno se mě někdo ptal na Instagramu, co to nosím furt za ty šílený ponožky. To byla taková ta narážka na toho SpongeBoba, co jsem tam měl minule. Takže dneska to máme. Parapa, parapa, pa.